Krásný dobrý den, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A již několik let jsem tady s vámi nejenom na YouTube, ale i na mých webových stránkách www.lawofattraction.cz a www.bohynelasky.cz. A tímto krátkým úvodním videem jsem vám všem ráda poděkovala za to, že jste se mnou, za to, že mi dáváte možnost pracovat pro vás, pro lidi, pracovat s vámi, s lidmi. Je to úžasná cesta, kterou jsem se před několika lety vydala a jsem moc ráda, že ta moje online rodina zkvétá, stále se rozšiřuje. Jak jste si možná všimli, ti z vás, kteří jsou se mnou již nějakou dobu, můj hlas není dneska úplně v pořádku, takže jsem přemýšlela, zda mám tento vánoční dárek a i mé přání pro vás vůbec pustit ven, ale vám to určitě vadit nebude. Je ta část roku, kdy prostě někdy na nás nějaká ta viroza skočí. Nicméně tímto krátkým videem a vám chci předně poděkovat za to, že jste se mnou, nejenom těm z vás, kteří jste se přidali během letošního roku, kteří jste si koupili moji druhou právě vycházející knihu a Vaše nová realita, kterou si můžete koupit ještě nyní v předprodeji za sníženou cenu, ale i vám, kteří jste se mnou tolik let, protože opravdu už jsou to 4 nebo dokonce 5 let, kdy jsem s vámi. Takže tímto chci poděkovat vám všem za to, že jste mi věnovali vůbec čas během tohoto videa, že se věnujete mým videům, že vás moje práce těší, baví a dokonce některým z vás, a já si troufnu říct, že mnohým z vás přináší úspěch v životě nebo pomáhá dosahovat úspěchu a měnit své životy, což je pro mě obrovským darem. A právě proto jsem dneska i s tímto malinko podlomeným, zvláštním, skřehotajícím hlasem natočila velice krátkou meditaci na téma hojnost, protože je to něco, co řešíte všichni. Ne všichni řeší peníze, i když samozřejmě peníze jsou součástí tohoto života, který žijeme tady na zemi. Takže není absolutně nic špatného na tom potřebovat peníze, chtít peníze, mít zájem o peníze a vůbec zajímat se o to téma, a chtít se mít dobře. Spousta lidí si nedovolí, nedobře, mají pocit, že tohle mi jenom stačí. Takže je to téma, které je potřeba rozvíjet nejenom vztahy, nejenom, že chceme příjemné, dobré vztahy, ale chceme se cítit v bezpečí, chceme se cítit svobodní, volní. Samozřejmě pro každého peníze znamenají něco jiného, ale tak, jak pracuji s klienty většinou, je to ten pocit svobody, ten pocit volnosti a hlavně pocit bezpečí, že kdykoliv se cokoliv stane, mám kam šahnout, ale není to jenom o tom mít někde nějakou finanční rezervu, je to o tom dostávat se do toho flow, do toho proudu, hojnosti. Hojnost se týká nejenom peněz, hojnost je o zdraví, o vztazích, o pocitech naplnění, pocitech, že mám tady něco, co můžu dalším lidem předat, co jsem sem přišla splnit nebo přišel splnit. Vůbec ten pocit, že mám co předat, je také o hojnosti. Hojnosti je potřeba se otevřít a proto jsem vytvořila tu krátkou meditaci. Jenom dneska jsem ji nahrála pro vás jen tak, jako dárek k Vánocům, ke konci roku a hlavně k tomu novému roku, který nás čeká. A dovolte si otevřít se hojnosti. Není to o ničem jiné, než si dovolit mít víc, než třeba vaši rodiče, což bývá častým blokem. Jak já můžu mít víc, když moje rodina nikdy peníze neměla nebo dokonce nemá? Jak já můžu mít víc, když lidé v Africe nebo v Indii trpí? Není to o tom, že je tady nějaký koláč, kterého vy si ukrojíte a tím pádem někdo bude mít méně peněz. Na hojnost mám skupinový coaching a brzy chystám nový online program, který se bude týkat právě hojnosti, takže zůstaňte naladěni, pokud nejste, neodebíráte můj YouTube channel, prosím přihlašte se. A pokud vám dneska připadám trošku unavená, tak malinko unavená jsem, je to malinko tím zdravím i tím stresem, který konečně ustává, protože je ta správná chvíle opravdu. Natáčím to video dneska 23.12. Těším se na zítřek, těším se na ten klid, na ty pohádky, stejně jako vy všichni. Salát už je připravený, Přiznám se, že jsem vánoční cukroví absolutně nepekla. Spíš peču nějaké koláče, buchty než vánoční cukroví. Takže cukroví jsem si objednala. Pro mě je důležitější ten klid a pohoda. A věřím, že i pro vás. Věřím, že vaše svátky, vaše Vánoce budou co nejpříjemnější, co nejkrásnější. A pokud se vám zastiskne po něčem, puste si třeba tuhle moji meditaci, nebo si zkuste najít nějakou jinou meditaci, kterou mám na YouTube zdarma, anebo si jen tak puste nějakou příjemnou muziku. A i o Vánocích je určitě chvíle, kdy si můžete najít čas jenom sami pro sebe. Zavřít se někde na 5-10 minut od všech těch lidí, které uvidíte, protože i to může být někdy náročné, přeci jenom vídáme se s rodinou, kterou třeba často během roku ani nevídáme. Může to být náročné. Zkuste si najít 5 minut pro sebe. Právě proto jsem tuto dnešní krátkou meditaci natočila opravdu na nějakých 7 minut, aby byla krátká, aby vám dala ten pocit hojnosti, ten pocit svobody, volnosti, klidu a míru. Mějte se moc krásně, přeju vám krásné svátky, šťastný nový rok a nezapomeňte si přát, nezapomeňte si se rozhodnout, co si přejete získat nejenom dnes, zítra, ale i v následujícím roce, 2 letech, 5 letech. Nezapomeňte, že vesmír není vědma. Musíte vy vědět přesně, co chcete a zaměřovat se na to, abyste mohli se přesunout do paralelní reality, kde je vaše přání již splněné a skutečné. Mějte se krásně a jako vždycky happy manifesting. Zhluboka se nadechněte a vydechněte. Hluboký nádech a výdech. Soustřeďte se pouze na svůj dech, na můj hlas. Všechno ostatní nechte být. Na ničem jiném nezáleží. Vnímejte každý nádech a každý výdech. S nádechem přivolávejte lásku z celého vesmíru a s každým výdechem dovolte odejít všemu, co vám neslouží. Výborně. V tuto chvíli se zaměřte na konec své páteře, kde je první kořenová čakra. A vnímejte v této oblasti krásný, velký, rudý balón. Představte si nádhernou rudou barvu a balón, který je dokonce větší než vaše pánev. Dýchejte volně, přirozeně. A s každým nádechem a výdechem vnímejte, jak se vaše kořenová čakra očišťuje, jak září mnohem jasnější barvou. Dovolte odejít všemu, co vám neslouží, co jakkoliv disharmonizuje vaši kořenovou čakru. Vaše kořenová čakra ovlivňuje vaše finance, vaše základní potřeby, ale i základní mezilidské vztahy s rodinnými příslušníky, partnerem. Jenom vnímejte, jak s každým nádechem a výdechem se vaše kořenová čakra uzdravuje, harmonizuje a nalaďuje se na hojnost zdraví, hojnost harmonických vztahů, hojnost peněz. Tak, výborně. A pak si představte, že ta nádherná barva se rozšiřuje do celého vašeho těla, jako kdyby se ten balón zvětšoval. Výborně. A pak se jenom na chvíli zaměřte na to slovo hojnost. Hojnost. Co to pro vás znamená hojnost? Hojnost. Vnímejte to slovo, jeho význam pro vás, jaké to je žít v hojnosti. Hojnosti zdraví, peněz, dobrých přátel. Jaké to je cítit hojnost, cítit lásku a podporu celého vesmíru. Hojnost. Hojnost. Vnímejte vibrace toho slova hojnost. Zaměřte se na ten pocit, který cítíte, když myslíte na slovo hojnost. Hojnost. Ať už je to pocit svobody, volnosti, bezpečí. Dovolte tomu pocitu, aby se rozšířil do celého vašeho těla. Stejně tak, jako ta barva. Dovolte celému vesmíru, aby vás zahrnul hojností. Hojností lásky, dobrých vztahů i peněz. Otevřete se přijímání. Otevřete své srdce. Přijímání hojnosti vesmíru. Ať už je to zdraví, peníze nebo cokoliv jiného, musíte se otevřít, abyste mohli přijímat. Jenom tím, že myslíte na slovo hojnost, tím, že vnímáte ten pocit bezpečí, úlevy, klidu a míru, ten pocit svobody, který vám hojnost dává, tím se otevíráte, abyste mohli hojnost přijmout. Představte si na chvíli, jako kdyby se otevřela obloha a na vás začala pršet hojnost. Ať už to jsou peníze, nebo zdraví, noví klienti, dobré vztahy. Dovolte své představivosti, aby vymyslela to nejlepší pro vás. Pokud chcete hojnost peněz, představte si, jak proudí peníze, jak prší na vás. Ty bankovky prší všude na vás, kolem vás. Hrajte si s nimi. Vnímejte tu radost, to štěstí, tu volnost, tu svobodu, ten pocit bezpečí. Vnímejte tu hravost toho dítěte ve vás, které se cítí v bezpečí, podporováno a milováno. Možná na vás prší něco jiného. Možná to jsou úsměvy blízkých lidí. Možná to jsou zdravé buňky, které na vás prší. Pokud chcete více zdraví. A nebo na vás prší ozdravný déšť, který omývá něco negativního. Něco, co vás trápí. A možná ani nevíte, co to je, co vás trápí. A proto dovolte tomu hojnosti, tomu dešti hojnosti spíš, aby opláchnul a spláchnul všechno negativní. I pokud nevíte, jak to pojmenovat, co to přesně je. Možná je to nějaký blok, který ani nevíte, jaký přesně blok to je, ale víte, že nějaký máte. A jenom vnímejte, jak s tím deštěm, ať už to jsou bankovky, ať už to jsou kapky, které vás uzdravují, jak odchází všechno to, co vám neslouží. A vy vnímáte více a více klidu, pohody, lásky, svobody a bezpečí. A pak se zhluboka nadechněte a vydechněte. A ještě jednou se zhluboka nadechněte a s výdechem se rozhodněte otevřít se hojnosti, dovolit si hojnost, dovolte si hojnost peněz, hojnost zdraví, hojnost dobrých přátel, příjemných lidí, ať je to cokoliv. A pak si pomalu otevřete oči a rozhodněte se, že tento den bude šťastný den. Bude pohádkový den.